Milí diváci, v tejto chvíli máme pre vás pripravený veľmi zaujímavý rozhovor. Myslím si, že môže zaujať každého z vás. Ja teda tu v štúdiu vítam hostia, inžiniera Iva Bendu z Českej Lipy. Dobrý deň. Pán Benda je publicista, je momentálne na voľnej nohe a čo je ale to najzaujímavejšie a najdôležitejšie a čo bude podstatou aj nášho rozhovoru je to, že šíri informácie od vesmírnych ľudí. Má za sebou celkovo asi 170 prednášok. Vypočulo si ho asi 11 000 ľudí z Českej a Slovenskej republiky. Účinkoval v 25 programoch, vo veľkých televíziách, aj v lokálnych televíziách tu na Slovensku a my sme veľmi radi, že dnes je aj tu u nás v televízii Trenčín. Takže ešte raz vítajte. Dobrý den. Pán Benda, najskôr taká zásadná informácia. Kto sú to vesmírní ľudia? Vesmírní lidé jsou lidé jako pozemšťané, akorát žijící na jiných planetách a na vesmírných lodích. Jsou navíc velice pozitivní a láskyplní, to znamená, pozemšťanům neubližují, ani s nimi nemanipulují a neovládají je, ale naopak jim pomáhají ve smyslu takové nápovědy v duchu, to, co někteří lidé vlastně často slyší, takové ty jemné rady, takové ty pozitivní, jemné prostě slova, jo, ve svém srdci, ve svém duchu. A vesmírní lidé jsou tady kvůli vlastně pomoci pozemšťanům, protože pozemšťané, jak víte, mají spoustu problémů a pomáhají teda metodou nevnucování se, ale metodou, kdy vlastně teprve pozemšťan žádá o tu pomoc, nevědomně nebo vědomně, tak potom vlastně pomáhají. Ano. A keď sa povie vesmírni ľudia, dá sa predpokladať, že asi aj vyzerajú ako ľudia. Ano. Vesmírní přátelé vypadají jako my, mají prakticky podobné až stejné genetické struktury těchto vnějších těl a skutečně není potřeba se jich nějak bát, jsou to krásný, velice moudrý, inteligentní, veselí bytosti, ano, nejsou smutní a mají velkou radost, když vlastně se někteří pozemšťané s nimi spojují. Mají z toho opravdu potěšení. Hovoríte o nich tak, ako keby ste sa s nimi pravidelně stretávali, s tými vesmírnymi ľuďmi, je to tak? Ano, střetávám se s nimi pravidelně už zhruba 5 roků, ale i mnoho jiných lidí je tady takových. To znamená, tak jak spolupracují s nimi, tak se pochopitelně i střetáváme tady na Zemi anebo na lodích a také mě vzali na planety. A prostě opravdu jsou to krásní lidé, jsou to přátelé skutečně s velkým P a nikdy vás prostě nesklamou, nepodrazí. Oni zdůrazňují, že každý má svobodnou vůli. Jo? V rámci svobodné vůle každý si volí modalitu života. Jo? Čili buď má pozitivnější život nebo negativnější život. Pokud má pozitivnější život, přitahuje podobné lidi, a to jak pozemšťany, tak i mimozemšťany, čili vesmírné lidi. Pokud má negativnější život, pak přitahuje i negativnější pozemšťany, ale i negativní mimozemšťany. Jo? Čili předtím bych chtěl varovat, že kromě vesmírných lidí existují pochopitelně na jiných planetách a ve vesmíru i negativní mimozemšťané, kteří teda lidem pochopitelně ubližují, protože jsou prostě zlí a negativní. Ale jestliže jim ubližují, můžou si ty lidé za to sami, protože je přitáhli svým myšlením a jednáním ze své svobodné vůle a volby. A jestliže člověk onemocní, čili vlastně původní jednání a myšlení toho člověka, což jsou energie, se později promítají do fyzické schránky, do tohoto těla a způsobem formou nemoci, čili poškození té fyzické stránky. A pak zase záleží, jestli tu zpětnou vazbu ten člověk přijal, jestli pochopil, že něco dělal špatně a jestli vlastně udělal změnu ve svém myšlení. My keď sme sa predtým, než sme tento rozhovor začali realizovať, rozprávali, tak vy ste mi povedal, že vlastne títo vesmírni ľudia sa už zhruba pred 50 rokmi stretli dokonca s niektorými vládami, s prezidentami a že ponúkali pomoc. Ano, je to tak. Skutečně 50 roků nabízejí pomoc i v úrovni vládní, to znamená setkali se na letištích s některými vládami, prezidenty největších zemí, což je přirozené od roku 1949 s prezidentem Trumanem USA, prezidentem Stalinem Sovětského svazu, potom v 50. letech znovu s prezidentem Eisenhowerem, ale i s prezidenty zemí Itálie, Anglie,
Španělska a Francie a bohužel nedomluvili se na konkrétních projektech spolupráci, které už jsem řekl. To znamená změny pozitivního života, změny kvality života lidí. Ale to neznamená, že jednotlivci se s nimi nemohou spojovat a to se právě teďka děje ve větším a větším měřítku. To znamená, jednotlivci se spojují na základě duchovní komunikace zde v srdci duchovním a tam vlastně cítí hlasy, ano, pozitivní hlasy a to jsou právě ti vesmírní přátelé a můžou si takhle s nimi povídat. Vesmírní přátelé všechno tady vidí, všechno slyší, nic jim neunikne, jo? Takže nemusíte mít obavu, že o vás nevědí nebo že vás nevidí. Pohled z jiných planet na naši planetu je samozřejmě velice poučný a zajímavý, protože teprve, když se podíváte zvnějšku, i na svoji osobu třeba, nebo na tu společnost, tak máte úplně jiný obraz, jo? Pravdivější. Takže přátelé opravdu říkají, a já jsem to viděl, když jsem viděl ty jiné společnosti, že vlastně je tady teda hodně negativity a že část lidí se opravdu směřuje do stále negativnějších poloh a společností. Protože tenhle život není jediný, který žijí, vlastně žijeme mnoho životů a ty další životy, včetně tohoto, si určujeme tu kvalitu zase tu vlastní volbou. Jo? To znamená, se směřuje každý tam, co si volí už v tomto životě, jako kdyby křižovatky a vyhýbky na kolejišti. Jo? Tak takhle si vlastně volí jednotlivé koleje do dalších životů, do určitých společností na těch dalších planetách. No. Spomeňme teraz dosť taký teda vážny termín čipová totalita. Ano. V podstate nejaké varovanie pre touto totalitou údajne už existuje. Ano. Nech sa páči. Skutečně je tady velice nebezpečná situace z hlediska zneužívání a rozvoje zneužívání čipových technologií, vůbec informatiky. Každý si může všimnout, jaká velká lavina je všude na každém kroku informatiky a vlastně elektrotechniky a čipových technologií. A co je jako nejzávažnější, pro kvalitu lidského života varujeme z hlediska vlastně svobod, základních svobod, je vlastně povinné zavedení občanských čipových průkazů, ano, anebo zdravotních, to je jedno, na názvu nezáleží, protože jsou plánovány vlastně univerzálně, pro univerzální použití, a to vlastně z Bruselu, z Evropské unie do roku 2005. Čili lidé by si měli uvědomit tady tuto záležitost, měli by se i k tomu vyjadřovat a o tom měli by debatovat a popovídat si, jestli je to správné, protože potom se ztrácí velká část postupně svobod toho člověka. No. Skutečně je to velice aktuální téma a myslím si, že by bylo rozumné se na tom vlastně pobavit a zapřemýšľať si potom. Myslím si, že teda by sme tú našu diskusiu pre túto chvíľu mohli ukončiť tak, že asi teda by sme mali každý z nás žiť ako najlepšie vie, rozmýšľať čo najlepšie pozitívne a šíriť viac dobra ako toho zla, pokiaľ možno čo najmenej alebo žiadne. Áno. No a možno vtedy sa naozaj stretneme aj z očí v oči s vesmírnym človekom, tak ako sa to stalo, ako sme to mohli vidieť vo filmoch, vy ste spomínali Akcia Bororo, alebo teraz nedávno bežal na jednej celoplošnej televízii Zámotok. Těch filmů je vlastně více, ale tyhle dva filmy, a zvláště ještě Zámotek, ale i ten druhý Akce Bororo, tam jsou nejpravdivěji zobrazení. Na záver ešte jedna pozvánka pre všetkých Trenčanov aj z okolia Trenčína. 18. januára v sobotu o 13. hodine vás všetkých srdečne pozývame aj s pánom inžinierom Bendom na prednášku Nové poňatie ľudskej duchovnej cesty. Bude to práve o spojení s vesmírnymi národmi a návrat k pravej prírodzenosti ľudského života. To bude taká ústredná hlavná téma, myslím si, že veľmi zaujímavá. Tam sa dozviete oveľa viac konkrétnych informácií. Pravdepodobne sa budú môcť ľudia aj pýtať vás na to, čo ich zaujíma. No a ak by ste vy, vážení diváci, mali pocit, že chcete k tejto téme vedieť ešte viac, pretože to súvisí s rôznymi záležitosťami, s farbami sme sa rozprávali, so všetkým v podstate, čo nás v živote stretáva a s čím vlastne žijeme, tak môžete nám napísať a ak tých ohlasov na tento náš rozhovor bude dostatok, tak nie je problém sa možno, že už aj teraz dohodnúť, že môžeme ten rozhovor rozšíriť a môžeme sa pobaviť o ďalších veľmi zaujímavých veciach.